všichni jsme někoho ztratili, tak bych chtěl všechny pozvat na slavnost památky zesnulých 2. listopadu v Českých Budějovicích. Je to slavnost, která má upozornit na to, že když se s někým člověk má rád, když někoho miluje, tak je důležité se s ním rozloučit. Poneseme světlo, které má každý v sobě, a my symbolicky ho poneseme a budeme se snažit, aby nezhaslo. Ponesou se v průvodě takové lampiony, které vyrábíme, ale nemusíte se bát, když na někoho nedojde. Můžete si vzít svíčku, nebo my je tam budeme mít. Slavnost se koná 2. listopadu v Českých Budějovicích na Piaristickém náměstí. Sraz je v 17 hodin. V 18 hodin vyjde průvod z Piaristického náměstí, Pánskou ulici, Hradební a pak ulici k Černé věži. A na hlavním náměstí tam bude probíhat ta prazvláštní slavnost, kde to bude končit a budeme se loučit. Jestli přijdete na tu slavnost, tak se oblečte slavnostně, vůbec ne smutečně. Každý jak to cítí, protože je to slavnost. Slavnost sice smuteční, ale ne smutná. Spíš slavná.